Tak krásné dobré ráno vám všem přeju. Dneska tady máme úterý 3. října. Dnešek se ponese v duchu samozřejmě opět stěhování, ale taky natáčení, protože samozřejmě k tomu stěhování člověk musí nějak jako i normálně fungovat. A já mám dvě kampaně, které už mi docela dost hoří a potřebuje natočit. A říkala jsem si, že k tomu využiju právě to stěhování jako takové téma těch videí. Takže teď dopoledne utíkám na byt, přítel mi tam jde pomoct a jdem natočit jednu kampaň pro Nespresso. A pak potřebuji natočit ještě kampaň pro Milku. A pak se vrátíme pro auto a budeme pokračovat v našem stěhování. Jinak tady, jak už jsem vám včera ukazovala, ten byt je docela dost prázdný. Už se začínáme potýkat tak s takovým tím, že vždycky něco hledáme a pak si říkáme, ono je to asi na tom druhém bytě. Takže bude to teď takové hektické. Já teď hledám, no nic. Máte vlastně takové hektické teď. Ve čtvrtek večer přijede můj brácha, který vlastně bude zůstávat tady na bytě s rodinou a necháme jim tady nějaké nezbytnosti a my s přítelem buď už zítra nebo právě ten čtvrtek budeme poprvé spát tam na tom našem novém bytě. Tak se na to moc těším. No a v neděli máme teda předdomluvenou, snad to jde, dodávku a budeme stěhovat zbytek nábytku, takže teoreticky jako od příštího týdne už bychom mohli být úplně finálně na tom novém bytečku. Trošku se teda hrozím množství těch krabic a toho všeho, co budeme muset samozřejmě vyložit, ale nezbývá nám než to nějak zvládnu, tak držte palce. Tak, my jsme dorazili na byt a já si říkám, sakra, proč je tady takové teplo? A my jsme přesně zjistili, že tady máme asi podlahové topení. Vůbec jsme to nevěděli, ale jako hřeje to, no, což je zbytečný, že to tady topí, takže musím nějak přijít na to, jak to tady vypnout. Tak, my jsme tady teď 4 hodiny natáčeli a jdeme vyzvednout zase auto a jdeme zase pokračovat ve stěhování. Tak já vám teda povím, že dnešek je absolutní blázinec. Ráno jsme jeli na byt, natáčeli jsme tam, pak jsme jeli domů se najíst, načišila jsem zase, že jsem na tom novém bytě nechala důležitý balík, který potřebuji okamžitě odeslat. Takže jsem jela zase zpátky na byt. Na bytě mi došlo, že se kousek od bytu mám potkat s jednou slečnou, které mám předávat sako, které jsem svou vinou špatně odeslala přes Vinted. Takže jsem jela teď znovu na starý byt, abych si vzala to sako. Jedu opět na nový byt a kousek od ní se potkávám s paní. Dá mi to sako, jedu zase zpátky tady, protože tady budeme dobalovat další krabice, přítel mezi tím hledá dodávku, protože nám ta předešla nějak padla. No, jak se to říká, lepší vyhořet než stěhovat. Dneska fakt není náš den. Já jsem mluvila s přítelem, který mi říká, tak jdi na byt, vykládej tady nějaké věci. Tak já se stavila do DMK ještě koupit nějaké první houbičky a já nevím, něco do myčky a tak, je první nákup tady. Volá mi přítel a říká, můžeš se podívat na tom bytě, jestli tam nejsou klíčky od auta. Nikdy tady na bytě nebyly. Pak jsem se podívala do své tašky, kterou jsem tady dneska tahala celý den. A tam jsou klíčky od auta. Takže myslela jsem si, že budu moc zůstat tady, takže já beru zase tašku a vyrážím se zpátky na byt. Jdem pro auto a už to snad dneska půjde líp, no. I don't know where she came from, kinda turned me upside down, I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you... Tak jsme to teda nějak zdárně zvládli, máme navezeno, co se dá od nás, a už začíná první krize. Lásko, co hledáš? Všechno.
to vyráží na fotbal a absolutně neví, kde v téhle hromadě věcí má sportovní věci. Už jsi něco našel? No. Takže vyrážíme zpátky domů, už si zjel na fotbal, který má každý týden a já vyrážím stříhat. Potřebuju toho hrozně musu dělat a taky pro vás se stříhat byt tour tady, bytečku, ať to máte už taky na YouTube. Krásné, dobré, středeční už ráno. Já vás zdravím. Vysavač. My dneska dobalujeme další věci. Vyrážíme na byt, hlavně protože tam potřebujeme ještě něco dotočit k jedné kampani. A poté vyrážíme do Hornbachu. Potřebujeme koupit nátěrovou barvu, nebo samozřejmě klasickou na výmalbu. Nějaké takové ty folie na ochranu podlah a takové ty lepítka, já jsem mluvila, co by vybyla z krabicí schody. Lepítka tady můžeme příští nebo přes příští víkend pořádně vymalovat, ale chceme využít toho, že máme auto. Ten byt je potřeba celý vymalovat, protože je to ve smlouvě, že když někdo bydlí díl než 2-3 roky, tak je potřeba vymalovat, ale my bychom ho vymalovali stejně, protože se nám tady udělalo pár i dokonce plísní, a takže to jsme taky řešili sebem a podobně, ale ta stěna zůstala flekatá. Takže to potřebujeme vymalovat. No a přítel na mě už čeká dole v autě, takže já se nebudu vykecávat. Jdu tady zavřít dveře a jedem. Máme v Praze půjčené auto na 3 dny a už teď chápeme, proč normálně auto v Praze nevedem, protože to je šílenost a nehledě na to, v jakou denní dobu jedete, prostě pořád je to tady ucpané. No už no, konečně tady máme prostor na sezení. Tak. Jak myslíš? Zavřu tě tu. Dokud si to nerozmyslíš. I look at you. You make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Tak a teď nás čeká kumšt vybrat správný odstín na stůl, aby to co nejvíc sladilo k těm parketám. Asi si tady necháme od někoho pomoct teda. Tak asi taková klasika. Vždycky, když si člověk něco půjčí od někoho, tak se zaručeně něco stane. Musí to vždycky být jako úplně extra něco vážného. Ale teď máme to půjčené auto od kamarádky a úplně přestal fungovat klíč. Zjistili jsme, že se tam asi nejspíš vybila baterie v tom klíči. Naštěstí se auto nastartuje. Zjistili jsme, že na škrovce je nějaký záhadný způsob, jak odchlípíte na klice místo, kde můžete zasunout klíč a to auto i zamknout, takže všechno dobrý. Ale já smála jsem se, že prostě vždycky se něco podělá. Vždycky se vybije baterka u půjčeného člověka a ne u reálného vlastníka. Zákon schválnosti funguje. My máme teda nakoupeno, nakoupili jsme barvu na ten stůl, který budeme přetírat. Nakoupili jsme barvu tady na výmalbu celého bytu, nakoupili jsme folie, nakoupili jsme toho hromadu. No a já už tady rychle jenom ohřívám oběd. A dneska už budeme asi jenom doma dodělávat práci, kterou jsme za poslední 3 dny nestihli. A večer utíkáme na jednu akci s Mini Cooperem, tak vás vezmu sebou. Tak já už jsem si tady nachystala outfity a jdu se vrhnout do natáčení. Dneska budu tady
točit, jak nosit tady tuhle bomberbundu, takže tady mám různé kombinace a samozřejmě jsem zjistila, že jsem nechala stativ na novém bytě. Tak ale díky bohu za všechny krabice, tohle bude tak tomu stativ vůbec zašlo. Důležité je si umět poradit. Tak jak myslíte, že to dopadlo? Celý foťák mi spadl, naštěstí všechno v pohodě a přežil to natáčení. No a už jsem takhle převlečena a vyrážíme na akci s Mini Cooperem, takže vás samozřejmě vezmu sebou, ještě vám jdu ukázat celý dnešní barevný outfit. Tak už tady docela šero, tak nevím, jestli ta nádherná růžová barva tohle obleku vynikne. Oblek mám teda z Bershky, asi rok zpátky. A k tomu jsem hodila pruhované tričko, dám k tomu bílé konversky, sluneční brýle, černá kabelka a my teda vyrážíme. Tak, jak se to říká, všechno jednou poprvé. Za týden se odsud stěhujem a já po 3 letech poprvé zapomněla klíče. Takže já tady stojím s nákupem. Byla jsem v Tesku a přítel z akce utíkal ještě s kamarádem na pivo. A mně vůbec nedošlo, že jsme v tom spěchu, že jsme utíkali z bytu, tak přítel zamykal a bral jediné klíče. Takže já tady stojím s jídlem, chtěla jsem péct teď 9 večer ještě kuře, protože zítra dorazí brácha s manželkou, s dětma, budou bydlet tady u nás a my máme zítra první noc na našem novém bytě. A chtěla jsem jim samozřejmě na přivítanou udělat večeři, protože dorazí až nějak 6 večer, tak a děti mají jídlo, chtěla jsem udělat kuře s bramborovou kaší. A místo toho tady čekám před domem a čekám na přítele, až dorazí domů, aby mi odemkl. Tak dneska je to nějaký klíčový den, vám řeknu. A doufám, že dorazí brzy, protože už tady docela tma. A někdy tady chodí divní lidi. Tak šla dovnitř nějaká paní, tak mě aspoň pustila, tak tady sedím na schodech. A ani se vám toho moc nestihla natočit, nebo moc se nedalo natáčet na té akci od Mini Cooperu. Protože představovali novinky auta, která se na trhu, nebo budou mít oficiální představení až v roce 2024. Takže jsme měli zakázáno tam natáčet, dokonce nám přelepili i telefony, jako foťáky na telefonech, i moji kameru, ať nic nenatočíme. Tak jsem vám nic moc asi ani nenatočila. Počkejte, sakra. Op. Dobrý. No, já se budu se zpátky sednout a snad přítel dorazí brzy. Ty jsi mě přišel vysvobodit. Děkuju. A jdem pec kuře. Jistě. Tell me what's on your mind, 'cause I don't have time to figure it out. We haven't been our best for long, a thing that we're just holding on. Krásný čtvrtek vám všem přeju, já se vám ozývám už dneska takhle v 1 odpoledne. Já jsem tady dopoledne uklízela, prala a připravovala tamhle ležení pro celou bráchovou rodinu, která dneska dorazí v 6 hodin večer. A budou tady u nás až do neděle. A vzhledem k tomu, že jsme si říkali, že tohle je taková asi ideální příležitost, ať je tady jako nerušíme, protože můj brácha s dětma mají trošku jako jiný režim než my, stávají hodně brzo, chodí dřív spát, tak ať se tady úplně nerušíme. Tak my dneska budeme poprvé spát na našem novém bytě. Na matraci teda, ale myslím si, že to bude úplně v pohodě, že to zvládneme. Spíš budeme mít velkou radost z toho, že jako první večer a první ráno, a takže to bude takové jako nostalgické. No, já tady jinak takhle stříhám byt tour, konečně jsem se k tomu dostala a stříhám vám celou procházku naším bytem novým, co vám chci dneska rovnou nahrát i na YouTube. Jdu se rychle dát oběd, dělala jsem včera ještě to kuře, stěhla jsem to, teď jsem akorát dodělala bramborovou kaši, takže se najím,
budu to stříhat, pak musím natočit reel a v 6 večer vyrážím na večeři, kterou už jsem teda měla domluvenou strašně dlouho s jednou agenturou. A brácha se rozhodl asi až před týdnem, že přijede. Takže jsem se omlouvala, že se jim dneska nebudu moc věnovat. Ale zítra společně vyrazíme do zoo s dětma. No, takže já jdu na večeři, přítel je tady nějak ubytuje. A potom z akce rovnou pojedu na náš nový byteček. Těším se strašně moc. No nic, já jdu tady dodělat vlog na jízce. A my se uvidíme později. Já tady jdu ze zbytku své skříně, co by tady zbylo, což je převážně teda nějaké podzimní oblečení. Vybírat, co si obleču na dnešní večeři. Mám v plánu tam být jenom chviličku, protože se samozřejmě strašně těším na spaní na našem novém bytě. No asi mám tady ty černé šaty. Tak jinak já jsem právě teď vydala byt tour, video, kde ukazujeme náš byt. Tak jsem lehce nervózní, nevím, možná taková napjatá, co na něj říknete, na ten byt, ale samozřejmě nejdůležitější je, že se tam líbí nám a že se tam cítíme dobře. No a venku už to pěkně fučí, takže se jdu asi opléct i nějak teple. A tady máš šprkové království, už to tam trošičku uspořádám si na novém bytě. Ale vezmu tady asi nějaké výraznější korálky, nějaké výraznější prstýnky, třeba tenhle. Tak, tento vlog bude plný věcí, které se mi stávají poprvé v životě. A poprvé v životě se mi taky stalo to, že jsem dorazila na akci, která se koná až zítra. Ale tentokrát to není mou chybou. Já normálně mám fakt pozvánku, že ta akce se koná dneska. A buď mi museli poslat špatnou pozvánku, je tady 5. října, což je dneska. A ta akce až zítra podle tady restaurace. Tak já vám nevím, aspoň jdu přivítat bráchu, tak jsem se oblíkala zbytečně. Nepovedený týden celý nějaký. Tak, já jsem poprvé na našem bytě po tmě. Vůbec jsem nevěděla, kde tady najdu vypínač. A jdeme si užít první noc tady. A přítel ještě jel vyzvednout na fukovací matraci, ať máme na čem spát. Takže to je hrozně zvláštní to vidět do tmy. Takže jdeme se tady nějak nachystat a vidíme, jak bude probouzet se na novém bytě. Hele, spínač, tady asi. Dobrý. Jinak mi teda ještě volala paní z té agentury, že se strašně omlouvá, že tu pozvánku pokazala teda ona, že mají dneska jednu akci v Bratislavě a na tu českou pozvánku zapomněla změnit datum. Teda je to hrozně zvláštní být tady večer. Já to moc prožívám, že? Ale já prostě se miluju radovat s maličkostí a tohle je taková krásná radost. Tak, přinesla jsem tady ještě zbytky večeře, takže si to jdu ohřát a si tady uděláme dneska nějaké promítání. Jo, a musím jít nachladit láhev, takže jdu ještě pro prosecco. Si tady. Otázkou zůstává, které krabici máme talíře. Já jsem si tady sice přinesla večeře, ale vůbec nevím, kde jsou talíře, kde jsou vidličky. Tak to budu jíst asi z alobalu, no. Down.
take it too far, though it's hard not getting tempted. Calling you up to see how you've been, cause don't I miss you and all those... Tak krásné dobré ráno vám všem přeju. Máme za sebou první noc na našem bytě, která byla tak krásná. Sice jsme spali na matraci, ale cítím se úplně fresh, nic mi není. Co se týče snů, tak se mi zdálo něco šíleného, takže doufám, že se to úplně nevyplní. A ráno jsem rychle vystřelila, mám tady snídaní sebou, kafe sebou. Neměla jsem vůbec hřeben, ten jsem zapomněla na starém bytě, takže no, naše to ne. A já teda vyrážím směr zoologická zahrada, kde už je můj bracha s manželkou a s dětma, vyrazili asi půl hodiny dřív, takže už tam budou. Krásné dobré ráno, vše přijdu, já jsem úplně zmrzla. Dneska tady máme neděli, já jsem se vám naposledy ozývala pátek před zoo, ale nakonec jsem se rozhodla úplně netečit a užívat si rodinu a bráchu a dětí a tak. Už jsem ani neměla volné ruce, protože na jedné ruce jedno dítko, na druhé ruce druhé dítko. Tak se vám hlásím až dnes, a dneska je neděle a my teda stěhujeme dneska veškerý nábytek. Přítel zrovna vyrazil do půjčovny dodávek, vzornou dodávku. Já utíkám na starý byt a jdu tam obalit už nějaké věci, mezi tím můj brácha odjíždí, přijíždí brácha mého přítele a jdu to všechno zabalit, nabrat do dodávky a přestěhovat sem. Takže dneska fiko, už tady budeme snad bydlet úplně se vším nábytkem. Tak jdem na to. Tak já už tady peru prádlo, potom co tady spal brácha, jdu tady vyklízet obývaj, takže dneska se bude stěhovat sedačka, koberec, zrcadlo, no vlastně skoro všechno, no, musíme tady pobalit ještě zbývající oblečení, skříně pojedou, postele pojede, stůl pojede, všechno, máme dneska co dělat. Tak, dneska je to teda sekec mazec, já ani nestíhám nějak točit, ale tady to vypadá úplně šíleně. Já jsem teď jednu dodávku byla doma, ještě jsem balila, takže teď tady koukám, jak to tady vypadá. Tady se nedá ani projít. A kuchyň už je teda taky pěkně narvaná. Takže jestli se na něco fakt netěším, tak je to všechno třídit a no, se nedá ani projít. Ach, můj bože. Tak nejhůře, nebo v uvozovkách nejhůře při tom převozu dopadly skříně. Jedna část skříně se teda zkoušela nést celá složená, ale chudáci kluci se s tím strašně tahali. Takže následně se ostatní skříně museli rozložit. Takže jsme tady teď tak nějak dávali dohromady. Tady na kraji šla jediná, která skončila nepoškrábaná. Jinak zbytek skříní se nám bohužel, tady to není vidět úplně, tady se nám poškodila dole jedna, tady ta je z boku poškrábaná. Ale tak nějak prostě, hlavně, že to tady stojí, je to nachystáno. Musím ještě předělat znovu ty desky vzadu, které byly předělány hřebíčky. Můžem do toho aspoň konečně naskládat všechno to oblečení, což nám tady uvolní strašně moc místa.
Tak já vás zdravím, máme 5 hodin, já jsem úplně hotová. Ani jsem se dneska nesměla namalovat, je to úplně jedno. Celičký den jsme se nezastavili a pořád to tady vypadá jak po výbuchu. Přítel jel zrovna vrátit dodávku, kterou jsme měli půjčenou dneska do 5 hodin. A dneska zvládnem, co zvládnem. Ještě přemístím nějaké velké kusy nábytku. Hlavně, z čeho mám radost, je, že se nám podařilo docela sestavit ty skříně, dát je nějak dokupy a můžeme na ně aspoň zavěsit zpátky to oblečení těch pytlích, ať se nám to tady trošičku uvolní. A dáme nějaký gauč, postel dohromady a dneska už totálně padáme únavou. Je teda pravda, že my nákupy online moc nevyužíváme. Já prostě miluji chodit do obchodu a vybrat si všechno sama. Ale dneska se mi nikam nechce už a rádi bychom tady ráno už měli jako lednici plnou, dát si něco k snídani a něco uvařit i na oběd. Takže po strašně dlouhé době, naposledy, když jsem měla snad covid, jsem objednávala, jdu tady dělat nějaký online nákup a zvažovala jsem si košík, rohlík. Rohlík jsem zkoušela vždycky, tak jdu vyzkoušet košík. Tak, skříně jsou složené, nachystané a tady už teda začínám dát první oblečení, tady mám teda ještě štendr, ať se těch pytlů trošku zbavíme tím, že je pověsíme. No a já začínám přemýšlet nad tím, jak to tady všechno zrealizovat. Nakonec jsme tady ty dva velké kusy té skříně dali právě takhle, to docela vržou parkety, do rohu, protože v tom rohu je i docela tmavo, takže aspoň to využijeme právě na ty skříně, na to oblečení a myslím si, že tam i tak hezky jako pasuje, že ty dveře jdou krásně pořád otevřít. Tam do toho růžku můžu schovat nějaké šály nebo něco takového. Doufám, že už tady není taková ozvěna a že mě dobře slyšíte, ale už tady je docela roznábytku, tak by to už mohlo být v pohodě. Samozřejmě opět bojem s tím, že jsou tady strašně křivé stěny. Takže tahle skříň stojí ještě na takových podložkách, aby se to co nejvíc vyrovnalo. I tak to není úplně na 100%, tady vidíte, že je jenom kousíček. A tady se dostáváme už do zhruba 2-3-4, možná i centimetrů, kde to nedoléhá. No ale takhle jsme to teda vymysleli takhle, s tím, že jedna skříň teda bude tady, druhá tady. A tady přemýšlím, že bych si dala buď nějakou desku navrtala, nebo postavila stůl a tady bych se líčila, že bych si udělala takový jako kosmetický koutek. Tady je teda pracovní stůl, který teda taky ještě nevím, jestli nechám tady, nebo ho přesunu ke stolu. No, ta pracovna je ještě v takovém docela procesu, ale zatím jsem spokojená, že máme takhle jako nahrubo sestaveno a už to jenom vyplnit a dozdobit. Jdem na to. Večeře v novém bytě. Je to teda bída. Tak, v 7 jsem objednala, máme něco po 10 a před chvíličkou dorazily všechny možné dobroty. Takže já se tady dělat ještě 10 večer něco dobrýho, ono to hroznou chuť. Ale docela mě to mělo překvapilo, že takhle rychle. A i v neděli. A máme zase zásoby a můžeme vařit.